ti mám nalít, nebo do malinké? Tady můžu vyvazat, to tam je na to, máme, to tam je na to. Josifku, ahoj. No čau, tak co pijem teda? Povídej. Pijeme tady Víšňovici. Pijeme Je to domácí. kolu u kulatého stolu. Samozřejmě si nalejem, když jsme v tom záznamu. Trošku, že? Nebudeme se filmovat jen tak na to, jo? Tanina sedí tak nefotogenicky, teda zády, teda k objektivům, teda co? Tak ale víš co, jak nejvíc to něco odepisuješ, když budeš tam platit. To by si něco To je prezent možná, to ještě snesí déle, ale to na těch... Já mám ložnici před tou voliérou a když je otevřené v letě okno, tak ráno nespíš, jak to řve ty anduly všechno. To nejde spát. Vodu na zahradu to a pod stoličku. Jo, mám to nachystat. To už tak bylo, že? A v koncu byl občan černý, že? A to nosí za to řídí, že? Hlape na můj kočarek se blbali, no jo. Teď to vylezl, že? Boru, šel z Tam si tak příště sníčím jenom tak, až ti to nevyjde zase. A stos. No, ale to už je... A prokůpek na závěr.